Už za chvíli se, dámy a pánové, dozvíte, kdo z vás získá posledního Kodiaka. Než se tak stane, budu vás ještě chvíli napínat, podíváme se do světa šermu. Hezký prázdninový večer s magickým datem 7.7.2017. Jiří Beran je dlouholetým členem šermířského klubu Praha Letňany. Klub zakládal jeho otec a Jirku stále trénuje. Prožili spolu úspěchy i neúspěchy, ale stále jim to spolu funguje. Šermíři v Letňanech jsou prostě jedna velká rodina. Jiří Beran se šermu věnuje od 9 let pod vedením svého otce, který před 26 lety zakládal v pražských Letňanech šermířský klub. Rodinná atmosféra je tam znát na každém kroku a i to je jedním z důvodů, proč je SC Praha největším a taky nejúspěšnějším šermířským klubem v republice. Otevřela se vlastně ta možnost si ten šerm doopravdy zkusit jako i pod vedením táty, tak jsme řekli, jako, že jo, že by to bylo super. Když jsem vzal poprvé do Varu, tak jim bylo 10. Na první turnaj on dostal skupinu, kde byl prostě 17-letý Slovák a on do něj řezal prostě úplně brutálně, a když jsem viděl ty pod tou masku, jak Jirko viděl, takhle tečou slzy a neřekl nic. Od té doby se členům klubu podařilo získat řadu cenných trofejí na světových pohárech, mistrovství Evropy i domácích šampionátech. Nejcennější je ovšem účast Jiřího Berana na olympijských hrách v Riu. Ta účast na té olympiádě, ta byla vysněná pro mě dlouho, utíkalo mi to 8 let. Klub SC Praha vychovává mladé šermíře zhruba od 7 let. Sportovní šerm rozvine jejich osobnost i fyzickou kondici. Ten talent je něco takového neuchopitelného, co tam musí být, to jako bezesporu. Ale pak je tam ta pracovitost, která musí být úplně stejná, jako to musí ruku v ruce. A pak je ten předpoklad, že bude třeba mistr světa, nebo že bude hodně vysoko. A když jednou nadáte tu masku na hlavu, tak vlastně zjistíte, že jste úplně někdo jiný, cítíte se jinak a je to taková přeměna, která z vás dělá opravdu rytíře a je to radost. 15 luxusních čtyřkolek už zná svého majitele. Kam se rozjede ten poslední, kterého můžete díky Sportce vyhrát, to se dozvíme až v samém závěru pořadu. A co vám ale mohu prozradit už teď je, že ve studiu nechybí notář, který kontroluje celé losování. 36. 45. 6. 34. V prvním tahu také losujeme číslo 24. 15. A dodatkové číslo je 29. Jak to dopadne ve druhém tahu? Pojďme se podívat. Věřím, že vám sedmičky v dnešním datu přinesou štěstí v podobě velké finanční výhry nebo nový vůz. Připomenu také Super Jackpot. Ten se vyšplhal na 256 milionů 700 tisíc korun. 32. 1. 49, 46, 43, 10. Pojďme se podívat na dodatkové číslo 29. Je tady další losování, je tady šance. Přesně takto dopadlo dnešní losování, dokonce všech 16 kodiaků uzná svého majitele. Těšíme se opět v neděli.